sex a pneumatika. MC Lady Panda, kdo bude začínat z vás dvou? Kdo bude začínat? Debile, začínáš. Jsi připraven? Nečí na mě jako monobox a rozjeď na ten beatbox, protože tady vedle mě je ta blbá blondýna, která rozhodně není z Londýna, je poněkud skoro z trapného Brna a není vůbec hubená jako Srna. Protože pánové, vy to nevíte, ale minulý týden přibrala a kdybyste chtěli, každému vydala. A ty to když koukáš, jako Osborn Ozzy, a co je to nejhorší, nemáš vůbec žádný kozy. Dej mi ten mikrofon, ty malej blbečku, za tvým projem teď udělám tečku. Budu ti říkat, o tom chci píchat, ráda bych opíchala, klidně raději nějakýho vozíčka, než píchat, tebe to budu, dětiška! A teď, holčičko, hezky do toho, ukáž teďka dost toho, přestanem si hrát na stovku a každý tady ukážeme bradavku. Kamkoliv přijedeš, tam máš zákaž vstupu, tam nepustej tebe ani tvojí trupu. Kamkoliv přijedeš, tam máš už navždycky off. Takhle to bylo, když si naštívila Chomutov. A když si naštívila Plzeň, tak se tam projevila jako totální blázen. A myslím si, že i tady tě budou mít dost. Plný zuby z tebe bude mít celý most. Chceš mikrofon do ruky? Mikrofon a láska, to je bakterií láska. Takže, povím ti to takhle. Každá tvoje jedna ex říká, že nevíš, co je sex. Výborně! Zase mluvíš o hovně, protože tvůj jediný ex byl komisař Rex. A teď tam ty tvoje slova bez scénáře zeptám. Je Pasterková vymaštěná? Ano, nebo ne? Ano! A taky je Pasterková snažíš se na mě ukázat ramínko, jenže to ti nepůjde, jde venko. Protože Pasterková, takhle to řeknu, možná to víc nechci, ale Pasterková je nebo není sexy, ano, ne! Protože Pasterková je rozteklá jako Danone. Ty do toho štětlýho masíčka nepložíš ani kousek svýho tělíčka. Možná jsem trošku rozteklá, ale co se mýho břicha týká, na rozdíl od toho tvýho není žádná pneumatika. Ukázat prsa, to je celá tvoje sláva, takhle si málem vystudovala práva. Ukázat prsa, neumíš udělat dámu, a ten prsa si vystudovala jamu.
protože ty všechno děláš pospátku, ty ten ocásek máš na zadku. Prostě si chirurgové dali špatnou práci, udělali transce, špatné operace. Luky, já se ti strašně omlouvám. Ale zase nevzala brýle, takže z toho dneska nic nebude.